Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme o tom, jak Runcajs s Mankou pomohli generálovi do Šoproně. Jednou přiběhl cipísek domů, že se mu přetrhl nárt u střevíčku. Runcajs pokutálel střevíček na dlani a povídá. Zašil bych to, ale nemám měkkou kůži na podložení. Dojdi, Manko, do Jičína k ševci Juklíkovi, aby mi vypomohl. Když se hodila chvíle, vypravila se Manka do města. Juklíkovic hned, čím by ji uctili. Ševcová zháněla lžíci sádla do polívky a švec polštář, aby se Manka usadila do měkkého. Polívku vezmu radši tak, se sádlem je moc hladká pro loupežnickou chuť, řekla Manka. A sedat si nestojí za to, vždyť jdu jen pro štráfek kůže. Ševcová vařila polívku a švec se probíral v odřezcích. V tom uhodí před domem kopita. Dveře se rozskočily a do ševcovny vchází jičínský generál. Kohoutím ocasem na klobouku zametá strop a metály na něm jen hrajou. Švec nechal odřezku, skočil do haptáku a vzdal generálovi k fajfce salutýrung. Generál se dlouho nerozhlížel. Rovnou poručil. Do 3 neděl mi ušiješ parádní boty pro celý jičínský regiment. Ševce Juklíka by porazil peříčkem. A proč pak to? Generál se nejdřív rozhlídl, jestli tam někde nejsou vyzvědači. Vidí jen 2 ženské. A tak pošeptal ševci do ucha. Protože za 3 neděle tu máme maršálka z Hradce. A bude paráda. Každý voják na ní musí mít botičky, aby se od nich blýskalo jako od skleniček. A proč zrovna já? Začal do ouha Juklík. V generálovi bylo trpělivosti jako v patroně. Dupl kramflekem a už málem křikl. Protože ševci od vojska by ty boty ušili jen mezulánsky. Juklík se rozhlídl po veštatě. A kde vezmu tolik kůže? Generál jen tleskl rukama v kozlých rukavicích. Jestli ty boty nebudou, navlíknu tě do vojenského kabátu a strčím tě na 14 let do Šoproně. Mankote, lekla se ševcová. Kobyla generála odnesla, ale v ševcovně proto nebylo do skoku. Švec se přebírá v kůžích a vzdychá, že by z nich bylo bod tak pro 10 kmánů. Ale kaprál už by musel běžet bos. Ševcová už vidí svého ševce v Šoproni. Manka povídá. Radši půjdu a ten štráfek kůže, jako byste mi dali. Jenže švec Juklík z dobrého srdce s prázdnou, že Manku nepustí. I když mu teď bylo o kůži zle, posloužil Mance měkoučkou teletinkou, aby cipíska netlačilo. Runcajs si vzpomněl na svůj ševcovský fortel a vyspravil synkovi střevíček. Cipísek si zas běhal jako v nových. Za to v Juklíkově ševcovně bylo čím dál hůř. Švec 3 dny seděl a vymýšlel, kde vzít kůži pro regiment vojáků. Potom se rozběhl po ostatních ševcích v Jičíně i v okolních vsích. Ale jako z udělání zrovna bylo před jarmarkem. To jsi vybral čas, poťukávali se ševci po čele.
Každou nudličku kůže jsme spotřebovali na jarmareční boty. Nakonec Ševcová ve strachu o Ševce povídá. Zajdu za generálem, aby ti slevil. Dostat se až před generála, to je pro obyčejnou ženskou těžká věc. Nejdřív ji zastavil kmán, co držel vartu u kasáren. Co tu chceš? Ráda bych na pár slov s generálem, povídá Ševcová. Kmán pískl na píšťalku, aby přiběhl kaprál. A zas. Co tu chceš? Tak až po hejtmana. Pískalo se a troubilo a bubnovalo, jak Ševcová šla od jednoho k druhému. Uslyšel to generál a vyběhl na chodbu. Krajzonerwetter, co se mi to děje v kasárnách? Ohlásili mu, že přišla Ševcová. Generál je nejdřív všecky dal zavřít do arestu, že kvůli Ševcové musel vyběhnout až na chodbu. Potom Juklíkové povídá. Už jsou ty boty pro regiment vojáků hotové. Juklíková začne kropit slzami, že na ně nesehnali ještě ani dlaň kůže. Generál křikl, až drnčelo pod stropem. A to tedy ten tvůj švec půjde rovnou do Šoproně a zařídím mu tam execírku na 28 let. Ševcové se vysypali slzy z očí jako z kropáče. Ale taky generál si tiše povídá. Jenže jestli já nepošlu vojáky na parádu v nových botách, požene mě hradecký maršálek taky do Šoproně, abych tam Ševci dělal generála. A jak si to řekl, najednou jako by se udělal lepší. Pojď se mnou, Ševcová, já už ti tu kůži nějak opatřím. Posadil Juklíkovou vedle sebe do kočáru a ona byla jako uvěvení. Jezdili po Jičíně i po vsích. Generál vždycky luskl prsty, bubeník zabubnoval a zavolal. Kdo je tu koželuch, ať přijde na execírplac pod Čeřovskou strání. V poslední vsi poručil generál otočit a hnát koně s kočárem k execírplacu. Čekalo už tam na tři řady koželuhů. Generál si natřásl metály, až to zacinkalo jako na zvonici, a povídá Ševcové. Teď ti ukážu, jak se zhání kůže po generálsku. Vstal a drží v sobě dech. A když koželuhům prostrach zčervenal jako kohoutí hřeben, křikl, až se z Čeřova sypal štěrk. Než se dnes bude troubit vojákům ke spaní, každý koželuch přinese Ševci Juklíkovi na veštat všechnu kůži, co jí má. To je můj rozkaz. Jo, řekli mu na to mírně koželuhové. Jenže my už jsme všecku kůži dali Ševcům, aby měli z čeho ušít boty na jarmark. Generál zadupal, až se z Čeřova zhrnulo větší kamení. Ať se tedy rovnou pošle na jatky pro syrovou kůži. To je můj ostrý rozkaz. Jo, řekli mírně koželuhové. A ví pan generál, jaký to chce čas, než ze syroviny je kůže Ševcům našití? Generál si to dal spočítat a vyšlo, že by kůže byla až 3 neděle po parádě. Ševcovou tam generál nechal stát a sám skočil do kočáru. Jen ještě křikl. Ať si švec poradí sám a jestli ne, bude v Šoproni execírovat na dosmrti. S tou smutnou novinou běžela Ševcová do lesa Řáholce.
a rovnou narubcaj se s mankou, že ševci už není pomoci. Ti dva se Juklíkové nejdřív na všecko pořádně vyptali. Pak Rumcaj zpovídá. Běž domů. Až na tvé trápení vymyslíme lék, přijdeme ti říct. Juklíková se vrátila do Jičína a Rumcaj se taky dlouho doma nezdržel. Vypravil se ke kasárnám, co stojí v Lipové aleji. Tajně si stoupil za lípu a dívá se, jak na kasárním dvoře mašírujou vojáci. Mají vysoké čepice, na zádech torbu z chlupaté teletiny a okolo boků kožený opasek. A ještě se Rumcaj spodíval, kam vedou z kasáren zadní okna. Viděl jsem, co jsem chtěl vidět, povídá, a když už byl v městě, zašel i k Juklíkovům. Oni na něj, jestli nese kůži. Jako bych už přinesl, povídá Rumcajs. Čekejte nás s mankou před setměním v aleji u kasáren. Potom se vrátil domů do jeskyně, aby se s mankou smluvil, co a jak dál. A bylo na večer. Švec se Ševcovou chodí alejí, jako by se chtěli vydýchat z popu. Generál už odjel z kasáren k své generálce a vojáci se pomalu začínají chystat ke spaní. Mundur skládají na prkínko a navrch staví čepici. Torbu z chlupaté teletiny věší na dva háky a opasek na ten třetí. Jen Varta chodí dole u brány a Flintu má kulí nabitou. V tom na Ševcovic někdo tiše zavolá. Ve stínu pod haluzemi stojí Rumcaj s mankou. Nesmí s tím být dlouhé kejklování, povídá tiše Rumcaj. Všecko musí klapat, jako když se štípou floky. Tomu Švec se Ševcovou dobře rozuměli. A dál Rumcaj zpovídá. Nejdřív půjde manka vojákům pro podívání. A pak já pro strach. Až se to třikrát otočí, dají se do práce Švec a Ševcová. Manka si popleskala červenou sukni, aby se pěkně nesla. A pak se vydala parádou po chodníčku podle kasáren. Co bylo v kasárnách vojáků, všecko se hrne k oknům. Nakrucují si flousy a češou licousy, aby byli pěkní pro tu mladici na chodníčku. I Varta zapomněla vartovat. Jenže za mankou Rumcajs střelil po oknech očima, že to vojáky odrazilo na tři kroky. Ale v tom zase jde manka a všichni znova skočí k oknům na pěknou podívanou. Jenže za mankou zas ten Rumcajs sáhl si k pistoli a už od toho díl vojáků popadal jako kuželky. A do třetice po chodníčku zase manka. Červená sukně jí plamínkově šlehá. Od takového vexlování vojáci stumpachovateli, že se už ani nevyznali, co je auf a co nýdr. Co dál, to už vám říkat nemusím, zavolal Rumcajs na Ševce a Ševcovou. Švec se provlíkl kolem Varty a skočil do kasáren. Běží od světnice k světnici a bere torby a opasky, jak to visí na hácích. Podává to zadním oknem Ševcové. A ona to po náručích nosí domů do Ševcovny. Torby budou na svršky a opasky na podrážky, povídá Rumcajs. Ještě střelil zeleným žaludem Vartě pro strach, a odvedl si manku domů do lesa Řáholce.
Jenže už na zítří znovu od juklíků vzkazovali, že Šoproň Ševce stejně nemine. Hradecký maršálek přijede už za 2 týdny. A 2 týdnů je pro jednoho Ševce málo, aby ušil boty pro regiment vojáků. Jestli by tedy Runcaj s Mankou nepřišli Ševcovým s novou pomocí. A proč by ne, povídá Runcaj. Juklík sám v nouzi nám taky vypomohl štrávkem kůže na střevíček. Vysadil si Cipíska na rameno, Manku vzal za ruku a vypravili se. Když procházeli Jičínem, bylo v kasárnách ticho. Generál rozkázal, že nikdo nesmí ani slovo o tom, že někdo pobral všem vojákům torby a opasky. Bál se, aby se to nedoneslo hradeckému maršálkovi. Hůř bylo, že Juklíkovi nešla práce od ruky. Z telecí chlupaticí na svršky je těžká studie. A taky opasek nedá podrážku jako hřbetovice. Když už jsem pomohl radou, pomůžu taky dílem, povídá Runcajs. Poslal Ševcovou, aby mu z půdy snesla 2. verpánek. Zasedl za něj a vzpomínal 9 let zpátky, kdy ještě býval v Jičíně Ševcem. Pak si řekl okladívko, knejp, dratev a floky. Z chlupaté teletinky vykrajoval svršky, z opasků přikrajuje podešve a šije botu za botou. Manka mu smolí dratev, Cipísek sliní floky. Jen to mě mrzí, že co je k dobru mému Ševci, je k dobru i generálovi, vzdychla si Juklíková. Všecko se uvidí, na to Runcajs. A dál šije botu po botě, svršek z chlupaté teletiny a podešev z opasku. Juklík mu v tom jde sekundem. 3 dny před parádou vletěl do Ševcovny ordonanc, jestli už jsou boty hotové. A byly. Po všech kůlnách na dvorku jich je jako holoubat. Jenže Juklík, jak mu Runcajs poradil, ordonancovi povídá. Ještě nejsou. Leda, že by pan generál sám přišel míchat pop. Generál vzkazoval znova. Hrozil Šoproní. Ordonancové se do Ševcovny sletovali jako čmeláci. Ale teprve to ráno, kdy měla být paráda, kývl Runcaj s palcem. A Juklík poslednímu ordonancovi povídá. Ať si tedy pro ně pan generál pošle. Bot pro jičínský regiment bylo na 2 vozy. Furvezňáci je tam naházeli a hnali se zpátky do kasáren. Od Hradce už je slyšet trumpetu maršálkovi na ohlášení. Runcaj si vysadil Cipíska na rameno, Manku vzal za ruku, do 2. páru přibral Ševce s Ševcovou a povídá. Proč bychom si tu parádu taky neužili? Na jičínském rinku, na dřevěném teátru, sedí hradecký maršálek. Pod ním o čepici níž jičínský generál. Trubači, co budou vyhrávat parádě, zhánějí slinu, aby jim nefouklo kolem trumpety. Bubeníci smáčejí prsty do kalafuny, aby jim neodletěla palička. V oknech se strkají ti lepší čumeráci a pod podloubím ti obyčejní. Maršálek kolem sebe střílí očima jako celá artilérie, aby všichni viděli, že je až z Hradce. Když na věžové bráně uhodila 10., přísně rozkázal. Ať ta paráda začne. Generál na to.
jak se panu maršálkovi líbí. A ukázal prstem v kozlí rukavici. Trumpety spustili marš, bubínky do toho. A jde paráda. Vojáci řada za řadou, nohy jim lítají jako na pérkách. Točí se to od brány k teatru s maršálkem. Bravo, povídá hradecký maršálek. Za takovou parádu rád dám metál. Jenže když paráda přišla blíž, strčil si hradecký maršálek do oka sklíčko a povídá. To mi ale, generále, řekněte, proč regiment nemá na zádech torby? Generálovi zadrhlo. Ale přece se vymluvil. My u nás výčině vždycky ponovu, pane maršálku. To, aby vojáci líp šturmovali proti nepříteli. Může být, zabručel hradecký maršálek. Když ale paráda přišla ještě blíž, málem křikl. Kam dali opasky? Generálovi se zaťalo. Ale přece jenom zhledal slovo k slovu. My u nás výčině vždycky ponovu, pane maršálku. Nepřítel si pomyslí, že si vojáci dělají komod bez opasků. A my ho pak snadno pobijeme. Hradecký maršálek už jen zavrtěl hlavou, až mu z klobouku uletělo péro. A když paráda přišla až před teatr, hradecký maršálek rovnou křikne. Co ty boty teletem navrch? Výčínském generálovi přešlo docela. A v tom zavolá Rumcajs přes hlavy čumeráků. To, aby si nepřítel myslel, že polem táhne jen stádo císařpánova dobytečka. A my pak nad ním slavně vyhrajeme. Hradecký maršálek poslal jičínského generála rovnou do Šoproně. A vidělo se, povídá Rumcajs. Dobrou noc a sladké sny.